Koušu kámen! Teď absolutně nevím, co děláš, ale nechci to. Dobrý, já bych asi radši měl odtud. A teď jdu pro obsidian. Slomil jsem si nohu! Já jsem si zlomil ruce obě dvě. Já si myslím, že Já bych si radši slomil měl jít. všechny končetiny! Já nechci, aby se Já- přišel zbohnit a začal říkat, že máme jít všichni. No, to nic. Eny přišel první. Mně se urvala dřevěná noha. Uvařil jsem ti bacon strip! O, děkuji. Mám tím bacon strips. Pochcel jsem se! A teď... Vy jste totální blázni. Pochcel jsem se a posral jsem se zároveň! Sebral jsem ti chcanky. Já si tak nějak říkám, jestli to baví lidi. Jdu se napít Moje a pochcel melouny. se znova! Z toho hovoru radši asi odpovím. No. A víš, co je zajímavý, pojď se na to podívat. Že jsem našel chcanky u tvojí postele. Ne, pojď sem. Ne pomoc. Že jsem šel kolem té postele a zrovna jsem se tam pochcal. Vítejte u Moje velice houbičky. live streamu. A kouš. A hele, já si tu vyspím a nevyspím, ale stejně se tu pochci. To je fakt velice inteligentní live. A já jsem tady rozlil pití. Já mirindu. Fuck you. Fuck you, man. Nemáme tady někde lávu. Já jsem si tu odpliv. Debile, když to teče na ten vít, ty krifle. Aspoň vidíš, jak mám silný plivance. Jo, já se odpojím to. Tak čau. Ahoj. Nazdar. Oh my god, máme dost tweetu, jdeme dát všetky ovcím. Oni, Já jsem zdobo. si odpliv na ovce. Já jsem pochcal u ovcí. Já jsem se tam posral na ty ovce. Já poblil. A ono je to nabarvilo. Jsem fakír a plivu oheň. Já jsem ment a chytám ho. Uklid si po sobě ty chcanky. Promiň, mami. Děkuju a teď si vysuš to povlečení. A pak jsem přišel k krávám a tam jsem se taky pochcal. A ne, dobře, to už ne, oni jsou mělý dost. Dogu, zavírej za sebou dveře. Ty tam nemůžou být. Můžou, teď jedna lezla po žebříku. To byl Bůh, krávy nemůžou líst po žebříku. Krávy můžou líst po žebříku, ty krávo. Tahle kráva je kouzelník. Kráva je kráva, ne kouzelník. To je kráva atlet. To je kráva, jakože kráva. Já už ani nemůžu mluvit do prdele. Tak to máš špatný a takhle mluvil celý den. Chudáci lidi na live streamu, ještě jsem se radši připojil. Když je to nebaví, tak Já se mám můžou jít chvilku kvůli koukat na tobě. co dávají teď trapnýho. Ulici třeba, tam mluví normálně, teda vlastně nenormálně, protože tohle je normální. Jo, přesně tak, ale ulice Takže smrdí. koho to nebaví, běžte se koukat na ulici, čau. Ahoj. A můžete se kouknout na ten díl, kde tam hrála Craft Girl. Jo.
Ježiš, Dogu, co to děláš, tahle díra? se Olda omluví, takže honem běžte se koukat. Jakýmu Oldu? Prej strašně smrdíte, ale máte dělat inteligentní lasery, i když, nevím jak to jde. Tak čau, běž se koukat na ulici, tam to je lepší, tam tak nesmrdí jako my. Jo, přesně tak. Tam jsou takový lepší prostě. My moc smrdíme a v ulici jsou navoněný, protože jsou moc nobl. Omega, máme pozdravit negra a druhýho negra. Čau negře 1, čau negře 2 a samozřejmě ahoj pokladní stezka. Ale pokladní stezka už odešel. To nevadí, tak na rozloučenou. Pokladní stezka to už není. Je to- Ne.